Vinohradská ulice je místem, kde má bydlení jiný rozměr. Byt s dispozicí 2KK a výhledem na Prahu to vystihuje jednoznačně. Výšková budova na rozhraní Strašnic a Vinohrad poskytuje jiný zážitek z bydlení. Světlý byt s jeho západní orientací a 27-metrový obývací pokoj a velká ložnice potěší především příznivce světlého interiéru. Zimní zahrada je příjemným bonusem. Lokalita je známa svou perfektní vybaveností. Vše je na dosah ruky a během několika minut. Ačko je v docházkové vzdálenosti a na tramvaj naskočíte přímo před domem. Ideální spojení s centrem vám zaručí snadný pronájem. Těším se na vás osobně. Jukněte na web nemovitosti fkr.cz/vinohradská.